Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 9, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Tak já budu používat dopočítadlo na dopočítávání těchto příkladů. Takže 9 rovná se 8 a něco. Vezmu si dopočítadlo. 9 rovná se, Matý se ukáže na devítku, rovná se 8. A co se mi sem vejde? No samozřejmě, že se mně sem vejde jenom 1. Tak, vrátíme se do příkladu a dopíšeme. 9 rovná se 8 a 1. 9 rovná se 1 a že by 8 tak znova, 9 rovná se, 9 rovná se, 1 a já vemu zrovna osmičku. Ano, 1 a 8. Dopíši, je to zajímavé. Když vyměním tyhle čísla, tak se mě výsledek nezmění. Zkusím to i tady. 9 rovná se 7a. A tam 9 rovná se 9 rovná se takhle, 7 a jasně vidím, no, to, ne, to jsem se přehlí. dvojku, takhle, 7 a 2. Tak, vrátím se do cvičení, dopíši. 9 rovná se 7 a 2 a ještě použij dopočítadlo na tento, 9 rovná se 2 a já bych řekl, že to bude 7. Zrovna to tady dopíši, ale na dopočítadle si to ově, ověřím. 9 rovná se, takhle, 2 a 8 to je moc, 6 je málo, 7 sem pasuje úplně přesně. Tak, měl jsem pravdu. Podívejte se na tyhle příklady, ale pozor, pozor tady na ty. Nastavte Matýska na sedmičku a na šestku.